Le sèche comme ça. Oh, oh, Nazar. A co ty, vole, ty jako nebudeš utíkat? Ty už asi neutečeš, no jakože. Tu kdo tady? Přivandroval k nám. Dobrý den! Zavřete skurvený dveře a utíkáme nahoru a když tak, teď jste podepsali smlouvu hromadné sebevraždy, takže když sem dojde, tak hromadně spácháme sebevraždu na těchto schodech. Já mám ale kartu k útěku. Hej monstrum, oni jsou tady v tvý celé, pojď tě zabít! To jsi udělal. Skáž dolů, skáž dolů, Kimco. Pojď trochu blíž, jsi jediná, asi se vystrácíš. Pes! Objektiv, dostaňte se do light containmentu. Aj, Larry! Má málo HPček! Ne, nemá málo HPček! Vole, stakle, střílej do kurvy můžem! To je no, jak si půjdu. Dobrý den. Hlavně do toho nespadni. To nevadí, jsem zde znovu. Ono to žije. Počkej, kde to je? Kam to zmizlo? Jo. Kde je ta svíňa? Pohodě. Nechcete jít hledat jiný SCPčka jakože, než tady kampit u nás? 106 jim nechte na starost, my tři půjdeme to. Já to viděl. Ne, ty svině! Ne, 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 je tam pes, je tam pes! V lightu je pes, hnedka tady vyjde za chviličku, jo? Připravte se. Buď se nám vrátí jednotky, nebo se nám vrátí pes. Jo! Ježiš, bacha, bacha. Kurva. Co to bylo? Honil mikro, ale asi nefunkční. Mě nevidí, když na něj střílem, že jo? Uteč, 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 já ho zabiju, uteč. Prije. Jsem v piči. Sorry, jsem měl granát v ruce, jsem to chtěl hodit do vytahu. A jo. Se nepozná, jestli je mikro. O, nabitý, že? O. O. O, shit. Pojďte, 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 pojďte. Utíká, jdeme na něj. Nebo já jdu aspoň na něj. Svině, zdechni, nice. To je jeden, teď psa, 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 rychle. Aaaa! Mám ho! Dobrá práce, máme ho. Výhra. No, stalemate. No tak ne, výhra, no. Exit. O, máš exit? Nice. Haha.
Garde! Hej! Hej! Čau. Hej, garde! Vesi... Však já vím. Tak přeber velení. Jo. Stát. Musíme to dělat demokraticky. Zavřeme gate. Jo, hezký zavřem. Uděláme to tak, že kadeti rozhodnou, kdo z lieutenantů bude komandér novej. Já nechci být komandér, takže já jdu pryč. Kdo hlasuje pro Bruna, aby byl komandér, vyskočí na tenhle stůl. Ale hlasují jenom kadeti. No. Pl se. To je chudák. Ok, kdo prosím? Hlasuje pro Regviho? Mm. Já jsem hodnej. Jenom kadeti. Jenom kadeti. A. A kdo hlasuje pro mě? Tak. Je to jedna jedna. Já se vzdávám. Já se vzdávám. Byl to dobrý boj. Jsem rád, že jsi byl můj soupeř, ale já se vzdávám. Jo. Takže uděláme to takhle. Kadeti? Běžte do tohohle rohu. Kadeti do tohohle rohu. Lieutenanti, pojďte za mnou. Uděláme to takhle. Ten, kdo přežije výbuch granátu. Vyžiješ to? Jeden z nás určitě přežije. Ty jsi komunismus, ne? Počkej. Semle a všichni se nalepíme do tohohle rohu, jo? Jo, dobře. Zalez do toho rohu, nebo budeš popravený. Do toho druhého, do toho druhého. Ne tady, do toho druhého. Ne. Tak běžte do toho rohu. Namačkněte se úplně do sebe. Dobrý, dobrý. Máš krásný oči a krásný mikrofon. Tak, kdo to přežije, bude komandér. Bože můj, polsni. Mě zabije pejsku. Přežil to někdo? Tak. A nepřežil. My jsme takové retardi, my jsme... Proč jsme to dělali? já jsem se nechtěl zdát, já jsem chtěl být, prosím, komandér. Tak seber si karty. No a ty dva hned úplně sebe si karty. Bože, ale víte, že my jsme měli velitele. Počkej, myslíš, že Malfrey? Malfrey. Já nesnáším, nesnáším toho psa. No, a teď žádné demokratické hlasování, OK? Tak teď uvidíme, kdo to vyhrál. Pokud se spawnete jako komandér, tak jste vyhrál. Teď jsem se mohl spawnout jako komandér. Žádný komandér nebudeš, já jsem komandér. Ano, pohlasíme. No uvidíme, kdo vyhrá volby, no, kdo se spolu jako komandér. Já jsem kadet! Kurva! Já jsem prohrál hlasování. No a ty zůstal, no a mě degradovali, no. Ach, pes, já jdu spáchat sebevraždy. Kde je psík? Já ho chci zbušit. Kde je psík? Psíku? Psíku? Jož čůrko. Čůrka. To je jedno, musíme dělat, že něco děláme. Já bych šel do lightu zemřít na bojové plyny. Ten Grun, to je ten, co vyhrál ty volby, když neměl ani jeden hlas, to je prchant. Ty vole, já jsem se toho čuráka zase leknul. The Kondo, Golden Time, Kono, Tien, Yatsukame. Toshino, Pokafei, Skime, Teshita, Teion, Irujon. Medkit, aha, sorry. Tak dobrý. Medkit jsem mu dal. A ty jsi nic neviděl. Klim se, sorry, prosím, dej mi ten. Jo, Klim se, prosím. Jo. Hele, medkit, našel jsem medkit. Ne, nedám ti nic. Nedám. On klim to byl si velitele. Jestli mi dáš forgive, tak já si dám věci na verify a všechny ztratím. Čekaj, si dáš verify na kde? No tady, to v 914 a všechny věci ztratím. Udělej to a dám ti forgive. Takhle už mě odej. Tak to, už mě odej.
Jo jo. Teďka forgive? Mhm. Takže jako zrada? We'll be right back.